Čau, já jsem Pedro, vítám vás u dalšího herního videa a dneska, jak už jste určitě poznali, to opět bude hrát The Hunter společně s Matesem. Čus, Mates. Ahoj. A já jsem si řekl, že natočíme je určitě ještě jeden díl, protože mě tady ta hra poslední dobou strašně chytla. Nahrál jsem od minula, jakože třeba 10 hodin, 15 hodin, nevím, hodně. Mám už lepší mířidla, kterými už můžu zamířit na daleko lepší vzdálenost. Mám už tu 270, jakou jsme minule měli střílet právě ty losy, a mám na, tom, mám na tom zase opět ty lepší mířidla a mám hlavně ty polymerové náboje i na tu 270, což si vlastně můžeme ukázat tady v inventáři. A takže jsem relativně ready, mám, koupil jsem si ještě jednu věcičku. To bychom mohli dát nějaký speciálek, jo? Pokud tady u toho videa, videa, dáte nějakou raketu lajků, tak si dáme nějaký speciálek, ve kterým třeba budeme hrát jenom v noci, protože jsem si koupil jakoby moderní vybavení pek a mám tady noční vidění, kámo. A mám i puškole s nočním viděním, takže je to docela zajímavý lovit v noci, už jsem si to zkoušel. A ještě jako poslední věc, než začneme hrát a lovit, tak jsem si tady přidal nějaké nové schopnosti. Mám tady znalost stop, lepší, mám tady nějaký nový perky, respektive přidal jsem si tady pevné ruce perk. A jo, Mates, nebudem to vokecávat, jdeme lovit zvířata, kámo. Yes, já jsem, ale mě rád, že máš tu 70, že máme jako větší škálu zvířat, po kterých můžeme jít. No jasně. A bude šance nějaký rozumný ten. Ale kam bys šel, abych možná dal tu vodu tady nad námo, protože máme proti ale větru. já jsem tady na té mapě úplně poprvé, takže budu za tebou, kam půjdeš ty, tam půjdu já. Hele, a ty teda chodíš, vej, říkal. To jo, já jsem se, jako se to taky trošku Většinou bez shiftu, ono hrozně, hrozně nějak sprintovat. Já si myslím, že i tak jdu docela rychle, rychle, relativně. Uh -huh. okay. že, že prostě já nejsem až tak trpělivý člověk, že ve finále kolik já bych měl třeba skrčený, já ještě jdu prostě no bez shiftu, že nesprintu. No, ale takhle, když jdu a nemám stopy, nejdu po něčem konkrétním nebo nic nevidím, tak prostě jdu bez shiftu. A až teprve, když vidím nějaký kol nebo něco, začnu přemýšlet, jestli nemá smysl volkovat s tím většinou bez shiftu normálně, ale... Já teda to většinou dělám tak. Teď poslední dobou, co jsem hrál, ještě tady hmm. za kamerou. Já jsem ti to říkal před natáčením, ale řeknu to i tady do videa, že jsem hledal stopy. A když jsem viděl stopu, protože mám relativně dobře na tom toho stopaře. Hele. Divoč, ne, divočák. Kámo, kámo. Já ho můžu přilákat, ale pojď sem, pojď kámo, Počkej mi. Já, se podívám, můžu. čím ho nalákám. Jinak je dobrý, já třeba teďka si nejsem absolutně vidět. Já jsem v té vysoké trávě, kdyby se vlastně někam podobně. Chápu, chápu, chápu. Máš to vidět vedle toho, jak máš pravo srdeční tep tak vpravo to máš ještě jeden čtvereček. No. A tam máš buď takový půlkruh, nebo jo. kruh, anebo nic, anebo linku jenom. Když obyčeva. tam je linka, tak je to nejlepší, jo. Jo, přesně tak. A nebo já, já tam dokonce neměl nic, než jsem se pohnul. A to nemůžu. Nic to je jakože úplně jako, že seš neviděl. Podle mě, mě, mě. mě, že jsem podle mě úplně totál. To je dobrý, kámo, tak to jsem nevěděl. No ale každopádně, abych to dopověděl, já jsem si vždycky našel stopy a šel jsem za těma stopama, zkoumal jsem, jak má starý ty exkrementy, rozumíš, jo? Rozumíš. Rozumím, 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 prostě rozumíš, ty bobky. A podle toho jsem poznal, jestli můžu běžet. Ano, já jsem běhal a většinou ono podle mě funguje, že když běžíš, takže on udělá nějaký jako kol nebo něco takového. Takže a když se takhle ozve, tak je fakt dobrý být skrčený, ale Matez podle mě teda nepřichází úplně. Kam ono to trvá někdy? Vydrž chvilku, dej tomu, dej tomu minutu. No jo, já už tady dávám minutu. Hele, tak, pokud... já, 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 ho vidím. Jo, a jde sem? Ne, stojí. Jestli to je teda on. Označ. Ale nemůžu, nemůžu, nejde mi to označit, je ve vysoké trávě. Mám, mám, kámo, ho, mám, ho, mám mám ho vysokou. Já bych já mu počkal, možná přijde. Hele, hele, hele. Tak ho chci strefit? Označený. Js jste, jste za level? Čtyrka. A toho trefu 270 nebo jo, něčím jiným? 243, to základního trefu. To základní, jo, tak jo. Já ho označím. Tak jo, Předlal tak si zbraň, hele, jo. Tak ho označím. Tak tři. No. Dva. Jedna. Teď. Takže to dostal dobrý, já no, myslím, já že jo. Já si myslím, že jo, tak počkej, tak jdem. Tak jsem zvědav, jestli něco vydělám, jo, protože to minulý video, kámo, já jsem se na to díval. Počkej, jsem začídal a měl jsem 5800 a končil jsem a víš, kolik jsem měl? Kolik si byl minusu, ne? 6000, tisíc, kámo, tady jsem To jsem udělal 200 za všechny. To, no. A to jsem viděl jedno za to, jak jsem zabil toho zlatého jako hezky, jo. A tady 17%, kámo, no. Zase opět. No, ale stříme stejně, když to bylo v ohytech, no. Tohle si možná musíš zmohnout sám klidně. Protože... No to je jedno, ty jsi mu trefil totiž ještě páteř, hrudní obratel. A hmm. já jsem mu trefil, já většinou trefu jenom jako plíce, no. A málo kdy se mi povede. A když se podíváš na tu, tu tak on má opravdu to srdce, většinou mývají trošku níž, jakoby u levý packy. Těsně vedle levý packy, tam si myslím, že je to nejlepší, takže tam musíme mířit příště. A co to tady bylo? zase ten... z já zkusím přilákat zase. Zase, ok. Tak... Tále v vysoké drive byl mezi ES přímo. Kámo, vidím ho, tamhle, vidím ho. Ne? Voznačil jsem ho. To je jiný. Ale můžu můžeme dát to. Jako tak počkej, tak si tak zkus přilákat toho svého a já si budu držet tady toho označeného. Tak se k němu na svý zános, klidně. Já, já, si ho smahnu. Máš 130, jo, teďka. Tak já ho, já, já zkusím trefit na tu komoru, jo. Je, yes. mám teda s tebou, nebo ne? Počkej, jak já zkusím, počkej. OK, čekám. Je to tvůj. Ne, tak já si ještě počkám, až blíž. já můžu označovat, jestli chceš, čekám. to máš Dobrý hit, podle mě, kámo. No, podle mě určitě Ta, dobrý. Ten dostal, buď, ten dostal pané plíci. Plíci dostal to, určitě, možná to, to jsem mohl mít víc doprava. Možná jsem mohl můžu... asi ne, protože by padnul, ale už teďko pítá, já furt sledu. Můžu... Kámo, to se mi stalo jenom jednou, že by hned padnul, hned. Ale furt krev vidím, jo. To je podka. Já, jak jsem si to vymaxoval, tak se mi to stopuje mnohem líp. Minule jsem byl z toho takový docela, docela zmatený a teď přesně vím, že ono to nechce úplně zmatkovat a chce to hodně si hlídat tu krev. Jestli hmm. po té krvi. No víš co, já taky mám, dělám jako za chybu, že jsem chamtivej. Že třeba chamtivé, takhle že stopuju, škodí, jo, a stopu, stopuju, někoho a vidím nějakýho cestou, tak ho zkusím se smáhnout taky. A pak se mi to zamotá a pak nemůžu najít vlastně ani jednu tu stopu pořádně. Hmm. A to je přesně ono jo. to přesně ono to hold chce. Když jdeš za nějakým, tak prostě se vyprnou na ostatní no. no z začátku určitě, když to ještě ani jeden pořád neumíme. To no, třeba, třeba 60 nebo něco, tak Mám ale já, netý, já, a... já běžím, já běžím teda. Jo, vidím ho, už ho mám, už ho mám. Nice. No, Pohodička úplně. Je pěkný celkem. No takže na osmičky už musím střílet tou 270. -kou. Jo, jo, jo. A na čtyřky normálně tou 253, nebo co to je? Ta 243 má rozmezí 2 až 6 levely včetně. A ta 270 má 4 až 8. Kámo, ale mělo to strašně těsně vedle toho srdce. Strašně t... úplně kousil línek. A co dostal teda plíci? Plíci, no, klasiku, ale fakt to má kousek. Ty jo, ježíš, kousek doprava to chtělo ještě. O, a padnul by hned. Tady jsou stopy, tak půjdeme, zkusíme, jít, zkusíme ho vystopovat. Můžeme klidně zkusit, zkusíme nějaký trošku jenom metodu. Tak pojď. je tam nějaký teda exkrement. Kámo, tohle je ten kudu. Ano, to byl asi vlastně fungovat ten Rattler, jo. takže já musím tak. zase, já bych se k němu jak jdeš, no, ale do toho, toho ještě, do toho, budu ještě, do toho budu ratlovat. Ale koukej, teď tady máme Excrement a je to čerstvé. A kudu si myslím, že určitě budeme střelit 243, radši se potom ještě spotnu, až ho uvidíme. Ne, to je v pohodě, to je určitě 243. Já si taky myslím, že jo. A mně se to několik... stůj, stůj. Vydrž chvilku. Možná jenom halušky, nevím. Okay. Ne, pojď. Mně se to i kolikrát stane, že já takhle stopuju a najednou to zvíře je úplně těsně někde vedle mě. Hmm. A už si víš, ono někde udělá odbočku a přileze trošku z jiné strany. Ono je třeba za stromem nebo něco, je to lehký no, sekundu. Ty kde je? dostat. Kámo, tady, tady, čakej. Jo, vidím ho, vidím ho, vidím ho. metrů jed, jed, ode mě. jedničku, jedničku, já jsem ready. Tak tři, dva, jedna, teď. Ty ve to nepad hned, jo. Tam já jsem mu, spad, už z boku, no. Na plíce jsem ho trefil, podle mě. Já jsem se snažil zase k kousek k té tak uvidíme, no. Hm. Já tuhle ty jakoby, zánosti nemám rád, když jakoby, tu pušku mám nakalibrovanou ani tak, ani tak. Kámo, 53% ty, 47% já, to je ideál. to no, je práce. To je hrudní obratle, zase si trefil ty hrudní obratle. Protože říkám, já tomu nakalibrované, na 70 metrů by ten byl nějaký 40 zase, no. Ty a zase jsem to minul to srdce jenom kousek. No, tudy bych šel takhle. K tý, směrem k té zóně potřeb. Yes. Co to? Tam jsem jenom spodil právě to zvíře, no. Přímo u té zóny. A možná bude. Jo, vidím tam kámo hrozně zvířat. Šum. Jo, jo, to jsou ty... To no, to jsem viděl já. Je to 200. si každý hrát jednoho. Můžeme no, tuhle ty asi můžem, jsou čtyřky. Vítr nic moc, jo, tak bacha na to. Ty jsi se postříkal? Jo, nemáš taky ten spray? Mám, to, ale... jakoby... to jde mimo. Tlumit za, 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 ten. Uh, tvůj smrad. takový. Jeden je tady 150 metrů, rohatý. Teď jak je označený, jestli vidíš. No tak já si jemu tohohle druhýho. Toho trojkovýho. Dobrá. Jo, ale tady tudy nemůžu jít takhle. Jak tam skáče, ne vzadu. Ty já se radši taky postříkám, ale. Tady ten spray totiž udělá to, že potom nejsme cejtit. Říkám to dobře, ne? Jo, eliminuje pachy, no. Eliminuje pach. Tvoje pížmu. Tak tři, dva, jedna, teď. No, já jsem to podělal. Já jsem asi taky minul. Já jsem ho trefil do nohy. No, tak uvidíme, kámo. Protože no, já, můj, jsem to... Můj padnul. A ah, já jsem to trošku podělal, protože jsem nějak zase klasicky zazmatkoval a byl relativně daleko a podle mě jsem mu trefil jenom do packy, jo. Když se podíval, to vidíš třeba, ne? Já si ho vystopuju, tak jako tak. Ten neuteče prostě. Počkej, vidím ho, Jestli to je on? Tenhle tam je furt? Jo, úplně nezájem. Tak teď tady padnul kamaráde, mám ho. A co? Myslím si, že nevím jestli to je von to uvidíme. Teď jsem dal jeden hit a uvidíme jestli to je on. Možná to není on, jo? To možná asi pravděpodobně není von, ale to nevadí. Hej, prostě budeme dělat, že to je von. jo? Pojďme si říct, že to je on. Jakoby, jo? Jenom jakoby. Tak ukaž, tak protože co? tamhle ten běžil, ten můj běžel tamhle nahoru, podle mě. No, není to on, no. Není to on? <laughs> ne, ale to nevadí. To je jedno. Jdeme na lva, jdeme na lva a... Oh. Na první dobrou. Jo, hle, já jsem ho někde... Nějaký 200 metrů. Já jsem ho tam viděl označený jo, někde. Jo, tamhle, jo. Oh, kámo. Neču, no, a tak já teďko nepoznám zase, jak jsem od něj daleko. Jak tak se jako ode mě? 100 metrů, já jsem o něj zhruba 200 metrů, takže... Já vyšel ještě blíž a střílíme na jednou. Což mi teda výborně jde, to střílení na jednom. Jak si daleko ode mě? Uh, 50 metrů. No, tak přijď ke aspoň někam. Já jsem tady ready. Tak si střílet? Já bych střílel. Ale počkej, ty ho vlastně označuješ, věď? Jo. A střílím teda 270, jo? Jo, 270. Označ jo? teď, no, tak mu, teď krásný, šot krásný shot mám tady. Krásný. Úplně tak označ jo. jo, jo. Tři, dva, jedna. Teď. No, no, mé stojí. Mám ostřelit ještě jednou? Trevo, má nějaký zabugovaný asi. Kamu? Běží ke mně, ne. Ne, běží pryč. Ale, hele, ten padne, ten padne. Ten padne, no. Už padnu? Ne, ještě stojí. Čekaj. No, Ježíš, já jsem si dal tu alestu. Lololololololol. Já jsem to, to viděl. Stojí. Stojí. Hele, a to se smí také střílet dolů. no mé v rezervaci. Ne, já nevím, já jsem si myslím, že to by bylo pytlačení, by no, tady je s Hele, a... neříkej mi, že za teďkom sejmul tou poslední ranou. Ne, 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 to šlo do těla. Jakože nešla do hlavy, nebo? Do hlavy snad nešla, no, ale tady mají dokonce nic zónu. Tak je nějaký trošku a... zabagovaný mi přišel týpek. No, byl, no, byl. Ty jo, Pedro, sva, Pedro 47% jednou ranou a mate s dvěma ranama zbylejch 53%, takže jsem ho trefil krásně. Dobrá práce. Zase kousek, zase, ej lidi, vy to ale vidíte, to je strašný. No počkej, když jsem mu trefil, mu... no mé tepnu. stoj, stoj, stoj. Nehebu, ale, se 150 metrů od nás, antilopy. Kde? Směr uh, já, mezi SE. Jo, počkej, mezi SE. Yes. Jo, ty máš to zas vlastně anglicky. Jo, mezi a... South East, uh, South East. Jo. Jeho, jeho východ. 150 metrů, jsou našel podle mě. Počkej, já je nevidím. Tady to strom velký, jo, přijem přede mnou. Jo, ty stojíš. Ty jsou označení. Jedna. Jo, vidím. To označím druhou. Tak jo. Trefíme v stejnou, jenom, nebo každé jednu? Trojka. Tři dokonce. Ale lvíčka jsem trefil hezky, ty jo. Ještě to chce pořád níž. Dobrá práce. Hele, tak až budeš štít, tak já můžu. Já můžu taky. Tak já beru tu, před, tak berem tu, tu přední a ty bereš nějakou jinou, a ne, ale tam je ještě jedna vzadu. Tak jsem to samce. Tak já beru tu, co je u toho stromu nejblíž, jo? Jo, já vám tu... asi hned vedle něj. Tak dobře, tak já... A budem střídat na mé Winchester... Teda jo, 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 já jsem tří. ready, já jsem ready. Tak tři, dva, jedna, teď. Můj leží. Jako hned? Myslím si, že jo. Ale Moje podle mě dostala dobrý hit teďkon. Jako na 100% si myslím, že jsem jí sejmu. Jo, měl by obě mrtví podle mě, protože ten kruh, když se podíváš výrazně než ty zbylý kruhy. To, tam mě nějaký jo, dvě jasně, ok, ok. Ta dostala určitě plíci a zase to bylo těsně vedle srdce, se vsadím, jako vždycky. No kámo! Jo. <laughs> počkej. Sval, pravá spojní pravá plíce, levá plíce. Double long side, dobrý hit. Kámo, Vždy, ale dobrý prostě hit. to je takový hit. kousky, podívej se pak na to video. To já prostě letí kousínek vždycky, já prostě musím mířit o něco níž. Tahle, tahle vidím. z zboka dalšího, jestli chceš. To byl hezčí úlovek, na to máme zbraň a je to osmička. Kde ho vidíš? Je to, je to trojka pě, uh, přímo na severu prakticky. To není on. Je to on. Je to šestkovej. Tak pojď. Hm. To pak je to pakoně? Jo, berem pakoně jsem ho označil, mám už 60 metrů. On jde je... ke mně, on jde ke mně směrem. Nejde, nejde. Ty stojí. Označený, stojí. Jde k tobě, veď. Jo, to jde jakoby směr ke mně trochu. Já mám na 60, 70 metrů, no. Ty ve, ty ho máš hodně blízko, to já ho Na 60, 60 tomu. Tak já se přiblížím, vydrž, vydrž minutu. Jo, po já po čekám, já Pak mi ho děl... spotneš, já to nabombím no, no krz stromy normálně. Já jsem povedl spotnout, no, protože já mám jako zatím rákosem. Tahle běží utíká. Hm, tahle. Ale šel na otevřený prostoru, nocí, že paradoxně dobře. Teď je já. po větru a jde no, pomalu, mám 120 metrů. Já bych mu střílet, já jak na tom ty. Jsem na tom blbě. OK, tak čekám. To je on. To Ne, není, není, teď jsem, není, není. Tak si zaklik něco jiného, tady zvolal lev. Ne, teďka. ne, ne, neboj se, já jsem, já jsem tady ten kol jsem viděl. Já se bojím. Je to on, tak s... bacha jo, bude tam někde před tebou. Já zkusím označit jo, když uvidím. Yes. Počkej, okay, tahle, tahle je No, no, teď jsem to říkal, že tady někde 182 metrů, to je blízko u tebe kámo, vidíš jo? No, no nevidím, ale... No, počkej, ani z... označený ho nevidíš. Označený ho vidím, počkej. Už se označil zase, ne. Ne, já ho mám jako vysklý tráve. Já ho Číkám. vůbec nevidím teď. Já to, nevím, to jsem označil znovu, jo. vydrž chvilku, až mi zmizí označení. Budu označit, jo? Hmm, Teď. Wow. Ty máš kousínek, ne? Tak mám ho zkusit na pra, když mi ho označíš. Tak pošlem spolu, vydrž chvilku. Dobře, tak já se pořád přibližuju pomalu, jo. Hele, ale, ale každopádně já jsem. O, vidíš to? To je, to tam to běží srnky. A to je lev, kámo. Ne, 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 sorry, sorry. Pak sorry. Pak není. Ží máš pravdu. Já bych šel do jednoho, tam tak to Jo, tak jo. Když ho, když ho označíš, tak já ho, já ho trefím. Tak vydrž, že tečky... jak to označím. Neutíká. Já že ne. Označu, jo. Počkej, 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 počkej Svítí. teda. Tak můžeš. Počkej, označu. Hm? Tak, tři, dva, jedna, teď. Leží, ne? Asi jo, podle mě jenom leží. A tamhle utíká ten druhý, podle mě někde. Nevím. No, podle mě jenom mě leží hned. Je to možné, viděl jsem žádný pohyb, žádný útěk. Já ne. Já si trefil srdce, to to byl čelem, ne? No, nebyl ke mně čelem, byl ke mně bokem. Ke mně taky. Pravým tak bokem, ale podle mě dostal jako brutální. Mířil jsem trošku níž. Tak mám ho vzít? Jo, určitě se sebereš, Ty jo, netrefil jsem ho dobře, kámo. Ty jsi dal 85%, hrudní mícha. Ty prostě. ty, ty jsi míříš trefil? hodně nahoru do té páteře, hodně často. A já jsem trefil standardně plíci, no. Obě dvě plíce a já jsem mu trefil. Tak já dobrý hit. Je to, jako zabil by ho určitě, ale no jak ty, ty jak trefíš vždycky ten hrudník, tak je to, tak je to to, no, tak je to jakoby víc. Takže Ta já za to druhé, mít. chceš ještě? Kde? Směrem na jich přímo. Směrem na, na. to vodný No toho, toho, toho jsem podle mě viděl, to je ten, jak samice stopovali. Zkus si pěknout ještě. Já bych chtěl se střelit do ze stromu. Ta byla byl na tom stromě před náma. Hele, já bych ti chtěl ukázat teď, no. jak, jak já, jo. Což znamená, že já tady najdu nějaký stopy, něčeho, co mě bude bavit. Tady to ano. nechci, tady to nechci. To je malý. Najdeme něco velikýho, pojď. Tady to nechci, to je malý. To je frér. Tribo. Hele, a ne nep k té zóně potřeb, tamhle 90 metrů směrem na západ, jakoby. Na vest. Můžeme Můžem klidně. Tam bývá ten kudu menší, no. No já budu prohlížet cestu stopy a když narazím na něco zajímavého, tak potom půjdeme, jo? Yes. Tady to je všechno kudu. Tady je všude ten kudu. Já bych ti chtěl ukázat, jak něco vystopujem. Ono to fakt je dobrý. A je takhle třeba tady na tom širém prostranství zase tak jako... Ne, že není dobrý, ale nemusíš to dělat. Ale třeba v tom lese, když chceš střílet v lese, hmm. tak v lese vyloženě musíš jako stopovat, protože tam ti jinak utečou prostě dřív. No jasný, no. Já prostě to hantění to tomhle se nemám rád. Právě, jo, já to chápu, no. že, že, prostě jsi takový, že tam je hrozně jako prostoru, kde se schovat a lehce se přehlídnout. Za prvé, za to trpělivost, no prostě na to. Hala, hala. To je zase ale kudu. To je kudu, tak na to kašlem na kuďáka. Tady to mám si... stopy toho pakoně, hala. Jo? Jo. Tak si ukázal svůj stopovací um. O, oh skámo, yes, kámo, tak pojď. Tak pojď, ten už určitě zdrhnul, jo. Jo, jo. Já se podívám na nějaký hovínko tady. Respektive, byl warning, takže předpokládám, že asi jo. Tak, ukaž. Ochutnávka. je fresh. Velmi čerstvé, tak už, tak už volkuji. Ne. Ale on podle mě zdrhnul teďka tady. No, ale tady mi zmizely jo stopy. Sešel určitě napít, jak ho znám. Až že ho znám. <laughs> Hele, ale tady mi zmizel trošku. Stopa. Co objeví? Já už vidím. Keep it up. Možná pije, no, počkej, já se podíval na tu drink zónu. Gamesbook tam má drink zónu, no, a to neznamená, že nemůže mít někde i ten pakůň. Už když tak jenom skrčené jako zrychleně, jo? Jo, jo, jdu. Já podle tebe přesně. No, to je dobře. To děláš dobře. Tady už zpomaluju, protože tady by mohl být za horizont. To já ho vidím. On mě vidí taky. Kámo, já ho napálím, jo? On je strašně blízko, já ho napálím, nečekám Jest? na tebe, jo? podle mě dostal strašný hit. Můžu ho trefit ještě jednou pro Zichr? Určitě. Já zkusím trefit si něco jiného. Jo, tam běží, jo, tahle u ty. Myslím no, si, že jsem ho netrefil po druhý, ale. No, určitě dostal zabijácký. Tady to mám. A neběží tady někde? Ne, tady běží ty srnky. Nevím, co A. to je za oč. No, tak já jdu po něm, jo. Yes? Ty ved ten dostal strašně a podle mě dostal dva hity a i ten druhý jsem se náhodou trefil vital. A nebo ten první byl fakt dobrý? Jo, Samotný. tak dost, ten druhý dostal do svalu jenom a ten první dostal standardně. Zase kousek těsně vedle toho srdce, prostě. Já nevím, netrefu hmm. to tam. Ale je to takový kousek, že to domé není možný. Tady ten to má víc veprostřed. Chtělo to víc doprostřed. Hele, tak poslední zvíře. yes, můžem. Musíme co nejdát, ale vidíme na praktičtější straně a to jsou ty ty. Já ty vidím, vidím malý seny, ty úplně netahnou. Ty mě taky nebaví. Byla jsme nějaká pěkná parohatá. Dostal jsem nějakou novou úroveň, ne, nedostal. Tamhle je, hele, tamhle šakal. Vpravo, šakal, to je dost peněz, kámo. Voznačil jsem ho. Já ho nevidím, kde jsem označil směr? Uh, směr na jich. Vodem je to na, jo, je to jakoby jeho východ vodem mě. Mm. Jeho západ východ. Západ. Jíst východ. <laughs> tak East. Ne? Já nevím, tak Jo, máš pro to, ale... Já ho teďko nevidím, ty ho vidíš? Nevidím, ale můžu zkusit spotnout. Drž. A ty s stojíš? Jo, jsem rodi rodí. Tak tam. A já ho nevidím, stuje. já ho nevidím. Já ho vidím. Ty ale takhle ze zadní. <coughs> to bude páté. Říkám, kám, to je jedno, jako trefíme tohle prakticky, jo. To no tak, prachy. Tak můžem. Se vykrvácí. Tak je od 113 může... metrů, jo? Tak ho můžeš označit jedničkou, veď? Norma, jakoby tu menší. Jo, jo, určitě je to Označíš ho, počkej. Jo, vydrž, označím. Já, já jsem ho ztratil. Já ho můžu označit. Jsi ready? No, no, označ ho. Svítí. Hm, tak pojď. Tak tři, dva, jedna, teď. Hm, neběží nikam, ne? Já, bych, já, teda doufám, že jsem asi... ho... já teda doufám, že jsem ho trefil, Tady Já bych, že tady típek už nikam nepoběží, no. Tahle Games Book ještě, se mohli. Osmička, chilluje. A čím, či... no, takže dvojkou, jo? Určitě a tady, dvojkou ho, tady odsaď už? Je od nás 170 metrů. To je blízko, to je daleko. můžeme můžem i blíž, klidně. Bych dovolkal k tomu šakalovi, to bych si sebral, jestli to někde bude. Jo, ten tady bude určitě. A pak ponižíme Games ta... vidím, tady bude, tady už. Tady, tady dostal, dostal Vital. A neutíká? Ne, jsi. ne, ne, No jsem zvědav, jestli jsem ho vůbec trefil, doufám, že jo. Tady dostal, to dostal Vital Hit, můžu vystupovat, já budu držet tam už se toho jen z boka. Jo, já jsem. Počkej, on útek teda. Nebo od nás to Asi se kousek pohnul, no, ale moc daleko ne. Ty a kam? Dostal Vital, že bylo, kam 20 metrů, si myslím. Jo, tamhle ho vidím už. Jo, nice. Jo, vidím ho dole. Na práce. Ten tam furt je, tam ten. No, teď se zvednu, ale furt stojí zatím. Já vidím ho. 150 metrů máme. On se vrátil dolů. To je nejhorší, když jdou přes ty stopy jiným směrem. Hmm. Tak kamaráde. 35% Pedro, vnitřnostní žaludek, sval, bederní a ty si klasicky pravá lopatka, le pravá plíce. A já jsem toho natrefoval, já jsem ho trefoval do zadku, no. Ale do páteře, do všeho, no. 35%, no. Hmm. Peněžní odměna. Tak uh, na toho... Tak můžem toho, toho, ten teď je k nám pěkně bokem, 140 Jo, tak, tak můžem, metrů. tak můžem, tak pojď. Tak to odpočítej To odpočítám, tak, ho, tak, ho, tak já ho označím a odpočítáš to, odpočítám to. Jo. Tak jo, tak já ho, oz... on jde pryč teď, tak ty hmm. bych čekal. Čekaj, on se otočí. Já bych nomé šel víc jako doprava. No kdybys doběh ke mně, rychle, nomé se sprintem. No. Tak ho dáme z boku. Teď celou no, se otočí než... bokem. Teď je otočený kam. Ale on jde, zpátky, on jde zpátky, on jde Dobrý, tak jo ty můžeš, nebo... Jo, já můžu střelat. Já ho nemůžu označit akorát, počkej. Tak počkej, já ho označím v klidu. Ale on, on, tě viděl. Asi, nebo mě. Ne, stojí, neviděl. Stojí, stojí. Jsem po poběh. Ty jde k nám, Označený. tři, dva, jedna, teď. Jsem asi na. Napra... Vystřelil Jo, no. utíká. Jsem ho možná napravo na hlavu, kámo. Utíká, utíká no, takže asi ne. A jestli ho takhle jenom třeba lízlo nějak? <kly> Uvidíme no, jestli padne. Padne určitě. Ale nic lež, neviděl. Tamhle už leží. Jo. No nejlepší je, když je to takhle prázdný, když tady nejsou jiný stopy, jenom ty jedny stopy a on jde takhle rovně. Ten nám Ta to jíze, hrozně, no. hrozně usnadnil. Tamhle dole nic není. No jsem zvědav. Kámo. Ty no, no ty. Je to fail opět. Já jsem trifil jenom sval což teda nechápu. Já jsem asi dal tady ten hit, no já jsem mu podle mě prostřelil hlavu. <laughs> ale, ale, ne, neprostřelil, mimo, mimo, těsně, krásně, ale no to mi řekni, že mu to neprostřelí, ty jo. To je zajímavý. A 93 ty, oh, no. no, zase standardně. No. Hele, já mám novou úroveň, kámo. Nice. Oh. Kolika tu máš? Mám úroveň 9, ale podle mě si můžu přidat schopnost. Tak a teď bych měl mít pevné ruce konečně, teď budu střílet mnohem líp, takže. Konečně jo. Jestli chcete další díl, dámy a pánové, tak nasypte hromadu lajku. Já si myslím, že ho stejně natočíme, protože mě to extrémně baví. Takže... je že... to dobrá hra. A, každopádně, pokud vás to baví tady ta hra, tak se můžete mrknout, máte se mi na kanál, který natáčí. Teď mi říkal, že tam měl nějaký speciál jenom s Lukem, kde lovil medvědy, takže by to mohlo být zajímavý, tak se na to určitě mrkněte. Nicméně pro dnešek to bude všechno. Mega moc díky za zlínutí, doufám, že vás video bavilo. Pokud je, tak určitě dejte like, mějte se fajn. Máte díky za hru a třeba někdy příště se. Čus. Taky díky, čus.